Korejmach, vítám vás u nového videa a dnes si společně budeme povídat opět skrze Stromokulum o dalším keři spojeném se stromovým kalendářem a bude jim tentokrát keř, který už jsem zběžně zmínila a už jsem vám i jeho kartu ukázala, když jsme si povídali o cesmíně, a tím je břečťan. Břečťan je druhým symbolem z větve M a má tedy opět dvě čárky na šikmo položené a anglicky se řekne ivy a ve staré irštině je pro něj používaný název gourd a proto tedy souvisí s písmenem G, písmeno G jim tedy zapisujeme. A tento keř, velice popínavý a všude rozšířený, nám bude vládnout v období od 30.9. do 27.10. Kvete a právě také takhle už na sklonku roku nebo už při těch temnějších obdobích, a to od září do října. Žije 70 let, jeho původem je Eurázie, roste při městech, u vody, na lukách, v lesích, v zahradách, a to do výšky až 20 metrů. Najdeme ji opravdu téměř všude. Léčí dýchací cesty, játra, žlučník, vyrážky, klouby a hemoroidy. Tvoří jed a jeho liminalitou je proto smrt. Takže tento bych tedy nepožívala. Jeho spojením nebo spojení, které jsem mu přiřadila na základě metafor a kenningů, je majetek. Metafory zní: nejsladší tráva, vhodné místo pro krávy, řazení zástupů. A název znaku původní znamenal pole. A bližší význam majetku tedy zní: dobře má se ten, jehož paže ovinuli jako liány břečťanu dokumenty o vlastnictví dobrých, úrodných a živných luk a polí. Pozor však na závist, která v zástupech přihlížejících se skrývá. A opravdu břečťan v sobě nese takovou opět určitou rozdvojenost. A břečťan je nádherný, dokáže obrůst spoustu stromů a různých zídek. Najdeme ho na různých liminálních prostorech a na hedžových, na hedžvičkraftích a místech. A můžeme s ním pracovat i skrze toto, skrze tuto liminalitu nebo přechodovost, a se kterou souvisí. Často roste na hodně, hodně vlhkých místech a v Irsku jej najdete opravdu velké množství téměř na každém stromu. A každý ten strom on může jak zahubit tím, že po něm roste, tak jej může zároveň chránit. Takže sebou nese jako takové dva aspekty. A zároveň se mu přiřazuje, nebo přiřadila se mu název majetek na základě onoho slova pole a na základě oněch kenningů, ale v angličtině se řekne ivy, což také znamená závist, a ta závist opravdu je reprezentovaná právě tou plazící se zelenou liánou. Závist je zelená, zbledneme a zezelenáme závistí, a zároveň závist je spojená s hadem, který také vlastně se podobně plazí a jako onen břečťan. A takže břečťan má obrovský potenciál přinést majetek, ale je tam upozornění, a že může vzniknout nějaká závistivá osoba okolo, anebo že může vzniknout závist i přímo v tom člověku, který má potenciál obrovský majetek získat, a ta závist ho může zahubit a od toho majetku ho odvést. A takže jsou zde tedy právě tyto dva aspekty vždy spojené s břečťanem. A jeden, který je velice přívětivý, a druhý, který se s ním pojí, který je tím stínem pod světlem svíce a na který je třeba dávat si pozor. To by byl tedy keř pro toto období a budu se těšit příště.